nežili spokojeně, tak jak to měli ve zvyku čelátka, jak měli ve zvyku, plnili příkazy krále. A tak se stalo královským žijící na vysoké noze a to mi se nestalo. Podívejte se sami, jak vypadá takové obyčejné královské ráno. Budeme vám o všem vyprávět, ale nemyslete si, nejsme hrdí, že to tu je jenom podrobem. Pokud mě zapíšá, je právě 6.45 a pan král začíná mluvit, který si natáčí každý večer před kusem. Je to prostě jeho zvyk. Pojde s nás za anglicky. Dej si nějakou dokonalou výšku.
I když to královna moc dobře věděla, svou vášeň nikdy nedokázala ovládat. Král s královnou králují království. Král s královnou králují království. Zkusí to tady ty. Nechci tě rušit, má Praha, ale pan mistr v svém výkonu. Klidně pokračuj. Ne, ne, jenom to se mnou hezky pro cvičku. Strč prst skrz skrz. Lodiha, lodiha. Ne na oleju, je-li to Julie, na oleju je to já. Thank you.
pohádkové říši, takže opravdu nic neunikne. Ani tady před pekárnou u rohlíčku. To jsem teda zvědavá, jak to se všechno dopadne. Víte, že to ví na celém světě. Ne, dělíce! Na myšlená klice, na srdce dávat, ale žádný nechce. Málo, na světlách já musí jen na ty kolané. Pátí na rohlíčky. Zvláště vypečené
Thank you.
světa kraj za láskou svou. Kde jednu překonal jsem vůli zlo. Ano, jednu cesta, ta jistě rozezná, že jí mám vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdám, že létat v oblacích se málem dá. Já tu kůňu ruku, netřeba v zárku, jeho srdče se nelve vůbec zám. Osnovno pelika a tu se chystá, a pak je tu spousta, pokud nám to dostá. Ať naše lávka je čistě i čistá, a pevná je tu brání dál. Dneska je obrázek na svou panu, a týku půjce jsem tak málo znám. Konečně přijde o tím zájem dál, když ti každý jistý